Ondřej, tak jsme opět všechno v pořádku, náš, vlastně co to je vlastně? Co, jestli to je v pořádku? Myslíš? Jestli je to v pořádku, ale hlavně, co ten náš podcast jako, to je vlastně, to je náš rozhovor. Hele, to je totální improvizace. Aby si někdo nemyslel, že si něco připravuje. Přesně, protože my vlastně nikdy nemáme žádný téma, že jo? Ne. My nikdy nemáme žádný téma. Ale vlastně všechno, co říkáme, říkáme upřímně. Hele, já jsem vlastně přemýšlel na tu genezi tohoto podcastu, protože ty jsi mi jednou zavolal, že jsme spolu opět na večeři, jako jsme několikrát spolu byli, že jo, tak to byly takový večeře, kde uběhly 3 hodiny, až nás vyhazovali z podniku. Vždycky byli poslední. Nezavřeli pusu a pak jsme ještě mleli 30 minut před hospodou, jo. A já nevím, tebe to napadlo vlastně potom, jako, napadlo, že by se to... No teď vlastně máme úplně to samé, akorát, že to natáčíme. No to je stejný, a není tady akorát ten číšník, není tady to víno, člověče, není tady to víno, což nevím, jestli není škoda. A to si můžeme přinést, hele. Jako my můžeme si to přinést a můžeme to tady mít v krabici. Naši diváci potom prostě mohli zírat, jak by to napadlo. Hele, mně se hrozně líbí, že naši diváci, nebo spíš posluchači, nás poslouchají a že vlastně se jim hrozně líbilo to, jak ty jsi mluvil o tom Hornbachu. No ale ten Hornbach... Jako ještě... Nezopakujeme to. Jako ta myšlenka byla, ty to vlastně, řekni to ještě jednou vlastně, co ty jsi říkal. To byla naprosto absurdní situace, protože já mám kamarádku Roxanu a s tou jsem se jednou bavil a říkal jsem jí, hele, co ty děláš, já jdu teďka do Hornbachu. A ona říkala, do Hornbachu? Já si říkal, jasně, hele, já to miluju chodit do Hornbachu, protože já si tam prohlížím všechny ty šroubečky, vrtačky, kytičky, poličky a já nevím, co všecko. Ta atmosféra celá, prostě já třeba si vůbec nic nekoupím, ale já tam chodím po Hornbachu, prostě já jsem fascinován. A ona řekla. Ne, a já jsem říkal, Roxano, víš, já něco, a ona se přiznala, že ona taky. Ona taky chodí do Hornbachu a taky občas si se tak koupí, jenom aby tam byla. A já jsem jí říkal, víš, Roxano, hele, já něco musím říct, to je lepší než sex. A ona říkala, a víš, co by bylo nejlepší? Sex v Hornbachu. Přesně tak. Sex v Hornbachu, což je jako... To byl závěr vlastně. Přesně tak. A teď já jsem si uvědomil, že vlastně jak sexuální, ty si řekl šroubečky, že šroubeček, matička. Není nic víc sexuálního než šroubeček a matička. A hlavně to jméno Hornbach, že jo, horn, což je anglicky, jako to je, to tomu se říká dechovým nástrojům, že jo, takže trumpeta je horn, saxofon je horn. Tak německy to taky znamená horn. Horn, jakože prostě, že hraješ na nějaký takovýhle dechový, jako horn section, jako dechová sekce. A Bach, jeden z nejlepších skladatelů, který vůbec kdy existoval. A krom toho to je potok taky německy, víš? Že to je taky potok, to je vlastně pravda. Ale já se to snažím dostat do té hudby. Proč se ti to líbí, rozumíš? Hornbach a ty tam jdeš jako skladatel. Tato asociace mě nenapadla. Ale v každém případě se mi hrozně líbilo, že naši posluchači nám psali, že tohleto, že jsme jim vlastně zlepšili návštěvu Hornbachu. Takže my vlastně tady, víš, jako my tady vlastně děláme jako, což my nejsme. To nejsme vůbec, ale je fakt, že já tam utrácím dost peněz. Ale i když někdy si nic nekoupím. Hele, každý stavitel, každý, který něco opravuje, utrácí peníze v Hornbachu. Tak teda, když jsme u Hornbachu, aby to nevypadalo, jako že jim děláme reklamu. Počkej, teď to vlastně celý podcast, jak začínáme o Hornbachu, ale to vlastně... Zaprvé, mě strašně baví ty ženský, který mají na těch reklamách, jo. Mě už zaujali, když měli takový hoja, hoja, ho, nějaký etnickou, prostě tam řvali nějaký stádo našich tmavších spoluobčanů z Afriky. Tak to bylo takový velice atypický, že jo, všichni mají takovou ušlechtilou znělku nějakou. Jako, jasně. Načež najednou tady se ozvalo řvaní lidožroutu. Jo. Jestli to teda, abych byl korektní. Je to korektní. Je to korektní. To byli, jsme, že jo, no, jasně. My jsme byli taky. A potom oni tam mají vždycky takový jako vlastně spocený, ušpiněný, buď frajery, ale ty ženský s tou vrtačkou. A to mi připadá strašně jako neskutečný nápad. Neskutečný náboj. Hele, víš, kolik je? Protože já zase, jako když přijdu domů pozdě v noci, tak sleduju na YouTube, je plno takových, víš, takových těch párů, který si koupili nějakou starou chalupu a teď ji opravují někde. A víš, kolik je ženských, který opravdu umějí něco udělat? Který ještě si to natáče, jak prostě opravdu někde něco. To je úplně neskutečný. To je fascinující, rád bych na ní narazil. Aspoň v příštím životě. Ale v každém případě teď je malá změna. A ta změna je v naší e-mailové adrese, protože se stalo to, že všechno v pořádku @gmail.com.
který jsem založil já na tom. Tak musím se přiznat, že vlastně jsem udělal něco, co jsem měl udělat a neudělal. A to je to, že mi poslali nějakou e-mail o tom, že jsem to opravdu já, a já jsem to, jak mi chodí furt nějaké e-maily, tak jsem to jenom vyhodil. Rudy, a najednou jsi selhal. Já jsem selhal. Já jsem naprosto selhal. A takže, když jsem jim pak zavolal na Gmail do Kalifornie, tak oni mi řekli, no ale tohle to už je vzaný. A já jsem řekl, no jo, ale to jsem já, kdo to má. A oni řekli, no jo, ale my jsme vám poslali e-mail. A jsem řekl, no jo, ale já jsem. A teď jsme se začali dohodovat o tom, a řekli, a jak máme vědět, že jste to vy, když jsme vám poslali e-mail a vy jste neodpověděl. A já, no, přesně tak. A oni řekli, to nemůžeme, protože jak víme, že jste to vy teď? Víš, to zjistíte, došlo, pošlete, to má to logiku. Má to logiku, ale v každém případě já jsem si řekl, dobře, Gmail v Google, který je v Kalifornii, ne, uděláme seznam.cz, protože to je tady v Česku, a založil jsem všechno v P, protože mi to přišlo, že je to kratší, když nám píšete, tak vlastně nemusíte psát všechno v pořádku a můžete napsat jenom všechno v P. Takový návod, a, co ty lidi má nám přesně, mají psát. A vlastně to jde do obou, jakože všechno je buď v PR, nebo v pořádku, anebo a je to vlastně... Napovídáš dopředu... Že všechno nemusí být v pořádku. Že to nemusí být v pořádku. Není všechno v pořádku. Není všechno v pořádku. Podívej se, hele, je tady hnusný podzim. Jo. A mě to vždycky, na mě vždycky padne deprese, protože mě to vždycky evokuje. Začala škola. Jo, už běží škola, musím chodit. Já jsem nesnášel od svých, já nevím, od 7. třídy do 18 let do maturity jsem nesnášel školu. A do toho všude bylo bláto, takový všude všechno bylo rozestavěné. Teď tam chodili ty lidi, který tam se nikdo neusmál. Mluvím o dobách minulých, že všichni byli v šedým. Všechno to mělo odpornou orwellovskou atmosféru a mezi to jí houkali buď policajti, takový ty policajský volhy jezdili, anebo když vozvezli soudruha v 603, tak ty houkali. Jo, a předjížděli. A na mě to vždycky působilo tak To úplně chápu. Já jsem tomu utek, protože já ti zase můžu říct, že pro mě podzim je nejlepší čas. A proč to tak je? To říká hodně lidí. Protože představ si, ten New York se přes léto, je hrozně horký, ten se úplně vylidní. Ani já nejsem v New Yorku, já jsem na Šumavě, že jo? Takže vše tady se úplně vylidní. A pak najednou přiletíš zpátky a ten podzim a všichni se vrátí. A ta energie je najednou jako tisíckrát větší, než byla před tím létem, jo? Takže podzim miluju úplně nejvíc. Ale teď se vrátím k tomu, že ta e-mailová adresa je všechno v p, žádná pomlčka, žádná tečka, všechno v p, zavináč seznam.cz. Teď jsem to řekl a už víte, jak se k nám vlastně dostat. Ale od podzimu, tenhle letošní podzim je vlastně jeden z nejdůležitějších podzimů. A teď já vím, Ondřej, ty jsi mi říkal, hlavně nebudeme se bavit o politice, protože o tom se baví všichni, ale nejde se o tom nebavit. Jo. Já musím teda říct, že mě to tak fascinuje. Tahle ta Kamala Harris proti tomu Trumpovi. Protože zaprvé i v tom je hudba. I v tom je hudba. Protože představ si, oni dělají... Chtěl slyšet, no počkej, každý meeting, který oni mají, má nějakou hudbu, kterou oni vybírají velice, velice pečlivě. Jo. A já to vím, protože se na to koukám v televizi, víš, jak to prostě... A teď si třeba... Co si myslíš, že Trump, jako co hrajou, než přijde ten Trump? Ježišmarja, něco agresivnějšího nebo něco vlezlýho, takového medáky, nějaký podmazávaj prstlýho. Kac. Něco na klasiku. Kac, muzikál Kac, jak se tomu řekne, kočky. Kočičky, víš to, Memory, tohle to hrajou. Ten desajda. Potom hrajou. Který je výborný, ale jako všichni, všem se to líbí, že jo. Potom hrajou Pavarotti. Že operu jako že vojš, že on je, že jako prostě... Že on je kulturní člověk. Kulturní. No, a potom taky, víš, co taky hraje? No. James Brown, It's a Man's World. Je to chlap... To myslím, že jeho platí, pro něj platí obzvláště. Přesně tak. Protože on což je taková sranda v podstatě, že jo. Hypersamec. Přesně tak. To je legrační. Kamala Harris. Co myslíš, že hraje Kamala Harris? Aretha Franklin? Hele, určitě, protože já vlastně, ona začala úplně nedávno, že jo, takže já jsem ji moc krát neviděl, ale ona hrála 9 to 5 Dolly Parton. Protože 9 to 5, od 9 do 5, protože to je hlavně ty, kteří pracují, že jo. Jasně. Víš, jako demokrati jsou... Nebyl to film? No jasně, to byl film. Dolly Parton, úplně fantastická ženská, ta to napsala, jako úplně senzační. A potom taky hraje Taylor Swift.
No a tady za to byla... A tady teď dala jako, podpořila je svýma 283 milionama svých followers na Instagramu. Ten Trump je blbec, že nezahrál Taylor Swift to, dřív. Tak já myslím, že by to asi nepomohlo. Víš, zajímavý je, no, že... No tak asi, hele, co ty víš, já nevím, třeba kdyby někdo tady zahrál z politiku kabát, nebo já nevím, no tak to oni se snad snaží, ne? Jako, co tady hrajou politici? No, některý, no oni, pozor, někteří umělci jim taky jim vyjadřují přímou podporu, což je obzvlášť velmi bizarní, když se začínají naši kolegové vyjadřovat k politické situaci a tak dále. Mm-hmm. Když dokonce jsem některýho viděl zpívat opilýho hymnu, pane bože, to jsou tragický, hele, není nic strašnějšího, když neznalec se hospodskými slovy vyjadřuje k obsahu politiky a potvrdu. Já vůbec nechápu, jak třeba Zeman, ten si vzal nějaký lidi z umělecké branže na podporu. Pane bože, tenhle, hele, Zeman, samozřejmě mám daný názor, ale Zeman je hyperintelektuál, velmi vzdělaný, velmi chytrý. Jo? A retoricky neskutečně vybavený. Načež on si tam vezme tuhle trumpetu, která tam mle úplný blbosti. Co si ten člověk, já bych chtěl vidět, co on si myslí, teď on se musel uvnitř říkat, pane bože, co se to tady děje? A to není jenom případ, to je případ mnoha. No tak hele, nic, to jsme zabrusili. Ale já teda musím říct, jako ty politici, jako tyhle ty lidi, kteří se derou do toho, jako víš, jako vést národy a takovýhle, jako že my jsme malý národ, ale stejně jedno jsou to všechno psychopati. Jsou všechno psychopati, ale můžete ti říct, hele, já se tam takhle, Ondřej, jaký je tvůj vztah k zvířatům? Ježíš Maria, jsou lepší než lidi. Jsou lepší než lidi. Jsou fakt lepší a ty máš nějaký zvířat? Jasně, vždycky u nás bylo zvířátko. Začalo to tím, že brácha přivez dogu někdy, ale v 70. letech rodiče plakali, doga překousla několik psů, ale nicméně měl, aby jmenovala se Kubíček. A opravdu jako... Takhle vždycky přišel ke stolu a takhle si odpočíval, že si položil hlavu. Písková německá doga. Takhle si položil hlavu, takhle to bylo voslintaný všechno, že jo. A já vím, jak přijel jeden kamarád a říkal, ty vole, on má Kubíčka, Kubíček má Kostičku a Kubíček je takováhle doga, jak po ní. A Kostička je pánev od bejka, s kterou běhá po zahradě. A to byla pravda. No ale pak bratr měl několik, my jsme měli kočičky, že jo, Sáposlava, Myšmaše. A teďka máme Noče, což je havanský psík. Zlatý zvíře, který mám. Já nemůžu ani říkat radši než koho. Ježiš, to nesmíš, že to pochopitelně tak není, že jo, pochopitelně. Ale můžeme říct takhle, je to tvůj nejlepší přítel. Možná. Ze zvířecí říše ano. Ano. Já člověče, zase když jsem byl malý kluk, když mi bylo nějakých 5 nebo 6, tak jsme byli někde u babičky a tam byla kolie, která ležela na dvorku a já jsem jí šel pohladit. A ona člověče vyskočila a chtěla mě kousnout, víš, jako do hrudi mě prostě, a tak jsem tam měl šrámy od jejich zubů. Jo. A od té chvíle jsem prostě jako se bál psů, hele. Ale celý můj život jsem se bál psů. Až potom najednou jeden náš kamarád v New Yorku, který měl zlatýho retrievera, ale opravdu velkýho, víš, jako byl to pes a nebyla to fenka, byl to pes a byl opravdu velký, ale byl tak hodný, jo. A já jsem u toho kamaráda jednou přespal a probudil jsem se a ten pes měl tu svoji hlavu u mý hlavy, jo. A já jsem otevřel oči a viděl tu ksi. A najednou jsem se nebál, hele. Jo, a najednou jsem se nebál, protože došlo ten pes byl zahrudný. Došlo k něčemu a pak, když Stefany začala s tím, že chce psa, naše dcera, že jo, tak jsem řekl, jedinýho psa, kterýho já se nebojím, je zlatý retriever, dostala zlatýho retrievera a můžu říct, že to byl největší, nejlepší kamarád, kterýho já jsem kdy v životě měl. Prostě ona byla úplně jako fakt něco fantastického, ale proč jsem to nadhodil? Protože zase zpátky k té politice. Jo. Tam je jeden v Americe jeden člověk, který se jmenuje Robert Kennedy. Je to pochopitelně z té Kennedy, z téhle rodiny. On se snažil být prezidentem zrovna teď, ale pak z toho odpadl. A teď podpořil Trumpa. A Trump mu slíbil, že bude mít ve vládě velkou pozici. Tenhle ten Robert Kennedy má 3 věci, které vlastně jsou, jako kde jsou zvířata v tom. Jako v těch. Ta první je, že asi před 2 lety přišel s tím, že má v hlavě červa.
A takže všichni prostě neustále hledali, že má teda v hlavě červa a pochopitelně žádný ho nenašli. A takže a on do dneška tvrdí, že má v hlavě červa, akorát oni ty doktoři to nemůžou najít. Takže to je první jakože červ. Jo? Potom druhý je, že jak jsou ty velryby, které prostě najdou na pobřeží, víš, a zemřou prostě. Víš, no. Já nevím, jestli je to prostě v USA, jestli je to jako, víš, jako, že se chtějí zabít, jo, nebo je to... Říká se, že jo. No, asi, no. Jo. Nebo že je... že dostanou nějaký špatný orientaci ztratí. Že nebo GPS je něco to. No on v každém případě tohle to se stalo. Massachusetts, že jo, on co udělá, veme motorovou pilu, že jo, takhle ji nahodí a jde na to pobřeží a prostě uřízne jí hlavu a odnese si tu hlavu domů. A úplně zapomene na to, že je to proti všem zákonům, prostě tohle nesmíš udělat. A že jsou všude kamery. Takže pochopitelně hned druhý den k němu přijdou a prostě on vlastně má soud kvůli tomu, že tohle to udělal, on se omlouvá a říká, jako, že teda chtěl mít kostru ty velryby, že, protože má, což asi má nějakou cenu, že, ale tenhle to. A teď před těma volbama, co on se snaží být tím prezident Spojených států, se stala jedna věc. A to, že oni našli malý medvídě v centrálním parku v New Yorku, na Manhattanu, který je mrtvý a přes něj je hozený kolo v centrálním parku. Tak zase všude kamery, tak začnou zjišťovat, co se stalo a zjiští, že to byl Robert Kennedy, který to udělal v jeho autě, tohle to udělal. Takže okamžitě Robert Kennedy, co se stalo a on přijde s vysvětlením. A to vysvětlení je takovýhle. Jedu do New Yorku z toho Massachusetts a přede mnou jedna ženská porazí to malý medvídě, ale prostě jede dál. Já jsem zastavil jako správný občan a hodil jsem si to medvídě do kufru. A teď jedu na ten meeting, na kterém jsem měl jít a teď tam mluvím a najednou jsem si uvědomil, že po tom meetingu já musím do Kalifornie a letím do Kalifornie a vlastně to auto zaparkuju na letiště, bude tam týden a to medvídě bude asi smrdět v tom kufru, takže jsem se rozhodl, že se ho musím zbavit a protože jsem byl v New Yorku, tak jsem si řekl, já ho hodím v centrálním parku a hodím na něj kolo, aby to vypadalo tak, jako že ho někdo přijel na kole. A potom to hodil svoje kolo. Nevím, jestli je to jeho kolo, nějaký kolo, ale v každém případě tohle to je vysvětlení člověka, který se snaží být prezidentem Spojených států. A můžu ti říct, že si řekneš, sakra, jako to nevymyslíš. Bůh zachraň Ameriku. To je prostě, tenhle ten člověk by chodil s kufříkem, na kterým by byl prostě jedno tlačítko a on by ho zmáčknul a začaly by lítat nějaký rachejtle po celém světě. Jako to je prostě... Hele, ono by bylo docela dobrý, kdyby opravdu udělali jako psychologický profily všech lidí, kteří jdou kteří se ucházejí o význačnější politické funkce. Jo. A to bychom se, myslím, možná divili. Takhle ono to je mnohdy popsaný, že jo. Jo, ale kdyby to byly jako seriózní lékařská vysvětlení nebo vyšetření, který by tohle to ukázal, by to strašně zajímalo. Já si myslím, že bychom se tak lekli. Jako... smrti vyděsili. No, ale tohle je, kdo to, ale někdo to dělat musí. Jo, to být tím prezidentem, jo, někdo to dělat musí. Cokoliv, vysoké státní, střední státní funkce, někdo musí v té politice být. To je pravda. Ale zajímavý je, že... nepochopitelná snaha. Lézt do politiky, ale samozřejmě zaplať pán Bůh, jestli se tam dostane nějaký procento lidí, kteří opravdu něco chtějí vygenerovat, chtějí se chovat slušně, chtějí, určitě tam budou takový. Není určitě to možné, že by to všechno byly jenom tak. Určitě. Ale obávám se, že větší procento bude tam, kde by s tím byly klinické problémy. Jo, to si myslím já taky. Zajímavé je, že na to, aby jsme řídili auto, musíš mít řidičák, že jo? Jako nemůžeš jít jako z nějaký geofábie, aby si najednou řídil autobus. Jako musíš mít jiný řidičák. No. Ale tady vlastně není vůbec nic. Nemůžeš vůbec nic. No, jako. Ale to je absolutní paradox. Ten člověk, ten váš... Já ne, nemusím jmenovat, no. Jo, tak ne, dobře. Kolik on měl soudních případů? Žež má jako čtyři, ale ty jsou tak závažný v podstatě. Víš, ty jsou tak závažný, že kdyby se to stalo tobě nebo mně, tak prostě jako tak zaprvé všichni ode mě odejdou. Jako, ty, rozumíš, jako to další, prostě... Teďka mi říkal jeden kamarád, že během té prezidentské debaty nebo těch potenciálních prezidentů, že jemu dosvědčili 30 lží.
Jo, jasně, jasně. A Harrisový jednu. Jo. No jasně. Ale pro boha, no tak u nás taky lžou. Oni tak strašně lžou. Já jasně, nevím, jasně. Jak ten člověk se sám sobě může podívat do ksichtu, když takovýmhle způsobem říkám vyložený nepravdy, podvody, jasně. Polopravdy, prostě ještě to jim to určitě vymýšlí nějaký fenomenálně placený tým. Jasně, který jim to říkají, ty když řekneš tohle. A ty lidi jim to žerou pro Krista pána na národe probuď se. No dobře. No jasně. Hele, ale jako zase jsou tam některý slušný a já jsem, víš, mě se třeba čeče, já jsem demokrat. Já mě si líbí lidi, kteří vlastně chtějí o věcech diskutovat, kteří víš, jako máme velký problémy a mně připadá, jako, že bychom se tak nějak jako měli o tom všichni pobavit a zjistit, co je vlastně to nejlepší možná řešení. Ale to je tak těžký dneska, protože nikdo nechce nic poslouchat, že jo? Nikdo nechce vlastně mít nějakou analýzu od nějakého profesora univerzity nebo nějakého, víš, že všichni vlastně jdou po těch velice krátkých soundbitech, že jo? Ale oni teda taky jako mezi náma, nejenom politici, jsou úplný blázni, ale teď, když umřel Alain Delon, no. Skvělej hrad, že jo, francouzský, vypadá úplně fantasticky, takže já to si určitě, ale on umře a tak v jeho závěti je napsáno, že tam napsal, že jeho největší jako přítel je ten jeho pes a že ten pes bez něj nemůže žít a takže teda ať usmrtí toho psa a pohřbí ho s ním. On chtěl, aby ho uspali. No. Co ty na to? No tak je to takový, hele, nakonec v Indii tam vzali všechny manželky a naházeli je ze starým do ohně, když umřel. Dobře, celá Francie z toho byla úplně vedle a pochopitelně toho psa, který byl v nejlepších letech, neuspali, že jo? Pohřbili Alaina Delona bez psa. Hele, ale já... A počkej, teď ještě počkej. Odkázal majetek. Ondřej, a teď se ještě zeptám, kolik myslíš, že Alain Delon měl psů v jeho životě? No to netuším. Protože teď si člověk může myslet, aha, tak možná měl jenom tohohle toho psa, prostě byl to tak, že jo, úplně... Ne, 50 psů. Ježišmarja, a to zase, jako vzhledem k tomu, že pes žije od těch 7 průměru do těch 14, 15 let, no. Co já vím podle toho, co to je za plemeno, tak jak to stihnout, co s ním dělal, nebo to měl jako nějaký psí farmu? Nebo... To měl psí farmu nějakou, jako, ale tohle to je prostě úplný nesmysl. Hlavně bych si ho vůbec nedal, že Brigitte Bardot, ta byla úplně naopak, že jo? Ta vlastně byla v ochránce všech zvířat. Vzpomínáš si na to? No ta je pořád v ochránce pořád je, no. A velice výkonej. No. Takže tohle. Já mám ten šátek, jak byl bez... Nevypadáš s ním, jdeš si ho zpátky, vypadáš s ním velice, tak dobře, nechci, dobře, nechci. Dobře. No ale... Ale počkej, to ti ještě řeknu, jo, s těma psama. Protože já jezdím občas na Kanárský ostrov, nebo dlouho jsem tam nebyl, to je jedno, do takového rezortu Anfi. A ten celý vystavěl nor. To byl nějaký nor, který se tam přistěhoval, prý podplatil všechny starosty, já nevím co, že mu to povolili. A je to jako docela dobrý rezort. No a ten nor, který zemřel jako poměrně velmi starý pán, měl tam nějakou ruskou přítelkyni asi 20 letou, ale nicméně on se rozhádal s celou rodinou a jediný, a on prý byl příšerný, jako choval se prý arrogantní, nepříjemný chlap. Říkali mi ti, kteří pod ním pracovali. Jo. A on prý nikoho neměl rád a jedinýho, koho měl rád, tak to byl jeho pes. A načež, když on umřel, tak bohatý, nesmírně, tak nikomu z rodiny nic neodkázal. A všechno odkázal tomu čoklovi. A ten čokl je tam v tom Anfi udělaný z bronzu vodlitej, takový nadživotní velikosti. A to je ten pes, který zdědil ty neskuteční miliony euro. No, no tak taky může být. K velké radosti. Ještě teda musím říct, že Norové jsou obyčejně velice příjemný lidi, člověče. Já žádného neznám. Ty neznáš žádného? Ne? A jo, vlastně znám jednoho, já jsem s ním dělal reklamy. Ten byl výborný. Ježíš, ale to byl skvělý člověk. Skvělý člověk, fakt. Já musím říct, že jsem nepotkal skvělej. Nepříjemného. Zrovna jsem, jak jsi řekl, že to byl nepříjemný nor, ještě jsem si řekl, sakra, já jsem nepotkal jedinýho nepříjemného. Tak to byl možná jediný. A proto byl ve Španělsku. Proto se odstěhoval, no jasně. Ale vůbec ta Skandinávie, jakože, já to musím říct, protože moje žena je, jak ty to víš, jo, moje žena je švédského původu. A, je švédská trošku? Je trošku švédská. I když teda musím říct, že my jsme příští rok budeme v Americe 40 let. No. A tím, jak vlastně jezdíme častěji do Itálie, než do Švédska,
A bydlíme v té Americe, kde vlastně New York, tam je plno, že jo, všeho, ze všech národů, ale taky tam plno Italů. Dokonce Stephanie si vzala Matthew, který má je italského původu, i když je to teda pátá generace, jo, ale takže, ale furt v osobě říká, že je Ital. A s tím mojí Anny se člověče stává jako víc a víc jako Italka, jo. Je i taková žhavější. Žhavější, daleko žhavější, hele. Hele, ale ono, jak jsi říkal, že švédská, má švédská žena je švédská. Teď víš, že tady, když se řeklo, hele, to je nějaký švédský, že to je divný. Opravdu? Tohle se říkalo, ale já mám pocit, že to bylo někdy, co já vím, 70, 80. To nemyslíš vážně? Opravdu, hele, to je švédský, ano. Aha. Pak byla švédská trojka, že jo, to nevím, jako... No, jako to je ono. Protože to Švédsko bylo Tak já musím teda říct, že já jsem se tam objevil v roce 80, ale pochopitelně si vzpomínám, že když jsem tam přijel, tak jako druhý nebo třetí den, první, co jsem udělal, že jsem šel do pornokina, abych konečně viděl pornofilm, protože jsem v životě žádný pornofilm neviděl, jo. A vzpomínám si na to zklamání, člověče. Z toho filmu? Z toho filmu, no, když jako... Víš, jako ono, jako mít sex jako naživo je daleko lepší, víš. A pak to najednou vidíš a říkáš, A tady v Česku to bylo vlastně jako naživo a člověk neviděl ten film a najednou... Když jsem chodili, hele, jsem chodili pornokazety a daboval je Ondra Hejma. Oni je předabovávali, že jo. Počkej, a kdy to bylo? To je jako za komunismu? Nebo? Za komunistu, jistě. To byly německý pornokazety. Uh-huh. Většinou s německýma pornama, které jsou obzvlášť výživný, protože ta němčina v tom o já, meine Eier explodieren na takovýhle prostě. Tak to opravdu, to stojí za to. To předabovávali, Ondra Hejma to daboval a Vašek Sehnal to daboval. A Vašek Sehnal já neznám, byl takovej, ten neměl moc herecký, takže když tam bylo přesně jako o já, kom, ich komme, a on zavajte. Už jdu. Pojď, už jdu, a teď to bylo opravdu tím jeho šílením. To bylo nabušený erotikou neskutečně. Ne, to byla perverze. Ta němčina, na to ten hlas Sehnalův, dubbing. Jasně. A do toho ta 20. kopie toho videa, kde to všechno takhle zrnilo, bylo rozmazané. Ježišmarja, jaký to mělo kouzlo. Já si vzpomínám, čeče, to taky bylo, když jsem byl ve Švédsku, tak tam v ní vysílali v televizi takový pořad, který jsme měl Apostrof, což bylo z Francie. A vždycky takové velice intelektuální, tam jako ty nejvíc intelektuální francouzský lidi tam seděli u stolu a prostě. A jednou tam byl Milan Kundera. Tak já jsem se na to díval, že jo, a no a tenhle ten, co to je, tak ten říká, a Milane, ty určitě dostáváš plno dopisů od svých čtenářů. A Milan říká, ano, já dostávám jako jeden z nej. Jako můj nejoblíbenější dopis, takže jsem ho přinesl, teď ho otevře a teď tam čte. Vážený pane Kundero, já už jsem, píše to žena, já jsem byla tak zhnusená naší kulturou, kde všude je nahé ženy, jako na každém obrázku je nějaká že sexuální narážka na všech těch a ve všech literatuře se jenom píše o sexu. A tak jsem si řekla, už toho mám dost, já si koupím něco opravdu kvalitního a koupila jsem si vaši knížku. Jaký omyl? A teď mu tam prostě vyčítá to, že ta knížka je plná sexu. Rozumíš? A on to tam čte. Ty a jestli se zrovna sem dá. Počkej, ale on to zakončí tím, že to dočte a řekne, já musím říct, že tady největší rozdíl mezi tou kulturou, z který já jsem pochází s tím komunismem v Československu a tady v té Francii, ten rozdíl je v tom, že tady ve Francii všude člověk vidí sex, jako v televizi, vidí to na těch obrázcích, v tom Československu. Tam jsme to museli dělat. Tam jsme ho nikdy neviděli na obrazcích. Když si ho nedělal, tak se nic nedělal. No, tak počkej, já jsem teďka čet, to jsou o hudbě a tak dále, a o hudbě 60., 70., 80. let a počkej, to bylo v té knížce, kterou si mi je půjčil. Mám ji tady apropo pro tebe naspátek. The songs changed my life. Tak. Mm-hmm. A Tam bylo napsané, že stejně nejlepší drogy a nejlepší sex měli lidi na konci 60. a 70. let. Jo. A ono, já nevím, no tak ta společnost byla jiná. Hele, tady to vůbec bylo specifický, protože zaprvé neexistovaly třídní rozdíly.
Krásné holky nevěděly, že mají obrovský potenciál už v tom jenom, co jim nadělila příroda. Jasně, jo? Jasně. Opravdu nebyly až na nějaký jako vexlo, řezníky, tak si některý lidi prostě nebyly tady ty rozdíly, vlastně, žádný velký nebo zásadní rozdíly. Jo? Všichni měli v podstatě plus minus to samý. Jo? A teďka zábavy bylo taky málo, takže sice se říká, že sexy zábava chudých. Což je naprosto, to si myslím, že je naprostá pravda. Národ byl chudý, no tak co měl dělat? Ale hele, já tě můžu říct, že já když jsem hrál... A nebyly nemoci, rozumíš, nebyla žádná AIDS, no tak dobře, tak nějaký, ale to bylo všechno řešitelné. Takže a nikdo se s ničím nepáral. Opravdu to bylo jako ta volnost v tomto byla strašně veliká a všichni to takhle vnímali. Ono, když člověk má pocit, jako že vlastně není budoucnost, tak se všechno uvolní. Myslím si, že já si vzpomínám, že my jsme jednou hráli v Záhřebu, zrovna když skončila, když přestali střílet. Jo, asi rok na to my jsme hráli v Záhřebu. A já jsem v životě neměl pocit, že prostě tam všichni pili a všichni se radovali takovým způsobem, že není zejtřek. Víš, že to prostě tě v to, že co no, bych tak já... Tak to je další věc, když že prostě není, představu, že jako, zítra tě odstřelí nebo neodstřelí, tak to už dneska, je úplně potom jinak. Dneska, ať si prostě všechno užiju dneska, co si vůbec můžu užít a co vlastně vůbec ne. Takže, ale jak jsme se k tomu dostali, člověče, vůbec? Takže, jsem chtěl mluvit úplně o něčem jiným, ale to je jedno tohleto. Ty jsi říkal, že máš nějaké překvapení. Já mám překvapení, ale dobře, to příště. Ale měli bychom udělat naši hudbu. Hudbu, naši Super 8, což znamená Super 8, krátkej úryvek hudby, který přineseš ty, který přinesu já a my si řekneme proč a vlastně našim posluchačům taky se budeme snažit vysvětlit, Proč nám to připadá tak super? Začneš? Tak já třeba začnu a já, hele, tady mám. Než to pustíš, řekni, co to je. Já ti řeknu, co to je. A já chci pustit tohle toho člověka, který se jmenuje Joe Cocker. A ten zpívá písničku Beatles. Hele, všimnul jsi si, že Beatles mají písničku úplně na všechno, co se děje v tvém životě? No, tak nevím, kterou. Oni mají spoustu písniček, která popisuje ale, hele, třeba, to, co se děje v hele, životě. When I'm 64. No jistě. Kolik mě? 64. To by 64. Mě 64. A jízle. Platím daně. Taxman, že jo? Ano. Rozumíš, jako to je prostě vztah mé ženy Drive My Car. Kdy oni tam říkají, kdy ta ženská říká, jako jednou budu filmová hvězda. A on říká, co budu dělat já? A ona mu na to říká, no možná ty můžeš můj řidič. Jako to je přesně, prostě na všechno je nějaká písnička. Tahle ta je úplně super, jenom jak zapadá, je to super, super písnička, jako hudebně. Ale když si uvědomíš tu, vlastně ten význam těch slov, tak je to úplně nádherný, že to vlastně začíná tím, že on říká, co se stane, když začnu zpívat písničku a budu zpívat falešně? Odejdeš a necháš mě v tom sám. A nebo, a teď jde to, jenom s malou pomocí mých přátel. Což je něco tak nádherného. Není to o tom, že nebudu mít na barák a ho budou konfiskovat a co teda, tak mi pomůže s tím. Ale je to s tím, že já zpívám falešně a ty tam neodejdeš. Že dneska nikdo nespívá falešně, protože dneska jsou na to mašiny, které to okamžitě vyrovnají, takže každý blb, který zpívá vlastně v tónině. Zatímco tadyhle, je to tak, mě to prostě bere to srdce a hlavně tadyhle, ten Joe Cocker, který tuhle tu písničku vlastně zpívá tím svým hlasem. On miluje Ray Charles a Aretha Franklin. Tím nezdravým hlasem. Hele. A hlavně, že tam to začíná tak, že vlastně hraje jenom basa. A jenom maličko slyšíme ty varhany tam. Jenom, a von do toho a úplně se... A pak najednou... A přijde celý ten. Hele, já to... Můžu to pustit? No pust ještě. Já to pustím, počkej. Takhle to zmáčknu. A nejdřív si to poslechnem. Jasně. A pak do toho budeme kecat. What would you do if I sang out of tune? Would you stand up and walk out on? Lend me your ears and I'll sing you a song. I will try not to sing out of key. Yeah. Oh baby, how you found? Oh
say I'm gonna get high. Tak. A hele, jako, mě jde mráz po zádech a to jsem to slyšel tolikrát, hele. Přesně, přesně. Od toho vždycky, to je přesně typ interpretace, typ hudba, i hudba sama o sobě, kdy mě naskočí slzy do očí. Přesně, jo. Přesně tak. A tohle, podle toho vlastně, a to jde mimo mě, s tím já vůbec nemám nic společného. Někdy se za to stydím, protože jsem někde, kde a najednou začnu slzet, protože někde něco slyším. Já slzím pořád, že, ale já už teď už se za to nestydím. Jako vůbec. Jak jsem Už vlastně taky, ne? Už se za nic nestydím, takže co bych se za to... Fakt, jako to... Ne, ale je to... tohle je... Já vždycky nejsem nadšen úplně z coveru. Jo, kolikrát ty originály bývají lepší. Tohle je úplně jinak předělaný. A je to fantasticky udělané. Já si pamatuju, když jsem to slyšel poprvé někdy, a vím, že vím, kde jsem to slyšel. Slyšel jsem to ve Sluníčku na nějaký diskotéce, ale to... Ve Sluníčku? Tohle je, tohle je rok 69. Možná. Oni to, hele, to je Sgt. Pepper. No. Sgt. Pepper, kdy to vyloženě napsali, aby to zpíval Ringo Starr, který neumí zpívat, takže je to prostě vlastně, víš, velice malej rozsah jako zpěvně, že jo, tohleto. A já jsem někde čet, že Paul McCartney vlastně, že oni to vydali jako single a že se to dostalo, víš, jako na nějaké číslo 69 v nějaký hitparádě, zatímco tohle se dostalo na číslo 1. A že ten Paul McCartney tomu Joe Cockerovi řekl, já ti hrozně děkuju, protože ty jsi z toho udělal to, co prostě my jsme nebyli to schopni z toho udělat. To je prostě... prostě mě chodí peníze do dneška, že jo, co? Ale víš, kdo hraje na kytaru tam? Ne. Jimmy Page. Na téhle nahrávce Led Zeppelin. Jimmy Page. A Jimmy Page v roce 69 je velká naděje, že on hrá na českou kytaru na Jolanu. Futurama. Takže já si říkám, sakra, v téhle písničce je možná i ten malinký zrničko toho Česka, jako ta kytara stále celkem za houby. Jo. Já jsem jí měl jako můj první elektrickou kytaru. Ta, jako out of tune, to byla ta kytara. Rozumíš, ta světa nikdy nedržela. Jak asi furt ladil. Jako. Ale, takže, ale teď, poslouchám si to ještě jednou. Jo. Můžeme, nebo? Dobře, pust to a pak ti něco řeknu k Joe Cockerovi. Dobře, já to pustím, protože víš, co mě úplně fascinuje tam? Je ten bubenický, ten přechod, ten no, přechod, jasný. Jak to prostě, ty to víš sám, jako přechodu je miliony, ale tenhle ten je opravdu tak, jako že prostě víš, že teď přijde něco úplně. Ale ono je fantastický, jak vlastně, ne, ten doprovod je potlačený, že jo, protože něco, já nevím, co tam hraje, já to blbě slyším, tady jsou varhany nebo... Varhany a basa. Varhany a basa jenom. No. A tak ty jsou úplně, ty havany jsou tam, no. A ten zpěv je takhle vysoko. A najednou to prostě to přijde. Zlom. A teď přijde vlastně ten orgazmus. Jo? Přesně tak. A ještě ke všemu, ty slova jsou tak super o tom, že vlastně, co by se stalo, kdybych zpíval falešně. Odešel by si. Jako, hele, pustíme to ještě jednou. To by si hodně zpěváků u nás milou. Počkej, hraj teď. A teď? Dej mi tvoje ucho, když zpíváme. Nezdravý hlas. A teď? A já se budu snažit. S tím sborem prostě. Fantasticky. To je vlastně, to je černý kostel, hele, rozumíš, jako? Ale to je fantastický. Představ si, že když já jsem byl na posledním turné s Karlem Gottem, který bylo nějak v 1990. Tak s náma jela, to pořádala německá agentura Mamas, která byla rocková. Jo, a s náma poslali techniku. A to byli kluci, kteří byli zvyklí jezdit s rockovými kapelami. Ale teď jezdili. A já jsem se s tím šéfem osvětlovačů, s tím Andreasem, jsem se s ním tak kamarádil a kecali jsme spolu. A on mi vykládal, že jel světový turné s Joe Cockerem jako light designer, nebo osvětlovač, nevím, jestli byl úplně na špici, nebo si jenom stavěl reflektory, to nevím, to je jedno. Ale on mi říká, hele, to bylo v době, kdy Joe Cocker
Petr měl svý těžký alkoholický období, jo, což on byl, že on byl, jo, teda, kdo nebyl. Kdo nebyl. No a kdo není, ale on jako říkal, tam se nikdy nevědělo, jestli ten koncert bude nebo nebude. Což je možná ještě lepší, hele. No, pro diváky, víš, jako oni po každý. A to bylo celé světo, jezdili po celém světě, od Japonska přes Ameriku, já nevím, co je Evropa a tak dále. A oni vždycky postavili všecko aparaturu, všecko lidi nalezli, kapela začala hrát předehru a teď měli v zákulisí Kokra, který měl v ruce flašku vizoura, prostě, si pořád přihybal, a vypustili. Jo. Aha. Vypustili Kokra na pódium a tam byl Stojan s mikrofonem. On k tomu šel a když zakotvil, to znamená, když se chytnul toho Stojanu, tak všechno v pohodě. Tak vidí, tak se všem ulevilo, protože bylo jasný, že koncert se odehraje. Jasně. Ale třikrát se jim stalo, že nezakotvil. Takže prostě kapela hrála dál, no tak pak přestali, Joe Cockera odvedli zase a lidem vrátili vstupný k velké radosti promotérů, že jo? No to je a velké radosti všech těch lidí, i těch muzikantů a tak dále, prostě všecko zbalili a jeli dál a tam se modlili, aby zakotvil. Aby zakotvil. No, takže, ale hele, to je k těm nezdravým hlasům. Nezdravým hlasům. A teď, co já Ondřej? Pustím, okay. Já pustím další nezdravý hlas. Dobře. Jo. Počkej, já k tomu něco řeknu. Já k tomu něco řeknu. To je vlastně Roxanne od Police znáš, že? Ježišmarja, Roxanne, jasně. Roxanne! Asi takhle. A ve filmu Moulin Rouge, tak tam oni použili, to byl jukeboxový film, vlastně tam použili spoustu slavných písniček, ale které byly fenomenálně předělané. To si tady ještě pustím potom někdy nějakou jinou. Skvělý film vlastně celý. A tam je Roxanne, vzali od Police, předělali ji. Jmenuje se to Tango de Roxanne. Uh-huh. Jo? A zpívá to, což jsem nevěděl. Hraje tam Jose Feliciano na kytaru. Aha. A zpívá to, on se jmenuje Jacek Koman. Aha. A to je, prosím tě, Polák. On tam hraje toho impresária, nebo toho drsnýho chlapa. A to je Polák, což jsem vůbec netušil, který ještě chodil v Polsku na nějaký herecký školy, ale pak v 80. letech s ním rodiče emigrovali do Austrálie. No a on tam hraje a on má hlas, hele, to je nakonec naši milí diváci posluchači uslyší. Jdeme na to. Poslechněte si, jasně, jak teď si to jenom poslechneme. Zpívá fantasticky. Já to najdu tadyhle, ale tak. A jde to. You don't have to put on that red light. Walk the streets for money. You don't care if it's wrong or if it is right, Roxanne. You don't have to wear that dress tonight, Roxanne. You don't super. Have to sell super. Your body to the night. Já to tady takhle zastavím. Super. To trošku delší než těch 8, tak hele. Jako co k tomu říct, to je úplně fantastický. To je tak emotivní, to je další slzy do očí prostě. Jo. Ale aranž je úplně super. No, taky se. Jak je to zaranžovaný, jak je to nahraný, ale ono, potom ta písnička ještě, jestli si to teda někdo poslechne, tak všimněte si, jak ona roste. Pak tam zpívá ještě Ewan McGregor, že jo, Ewan McGregor, ač jasně. Herec. Tak to je neskutečný, věď. Víš, co je zajímavý, že skoro všichni herci v Americe, který prostě znáš, jsou neskutečně nadaní. Všichni umějí tancovat, všichni umějí zpívat. Jako já to nechápu, jak je to možný, protože to jsou, rozumíš, ještě někdy umějí hrát na piano, takže opravdu hrajou, jo. Jako to je prostě, jako já to vůbec nechápu. No. Ale řeknu ti jednu věc s tímhletím Roxanne, s touhletou písničkou Saturday Night Live. To je takový ten pořad v televizi, který jde každou sobotu večer, začíná to v půl dvanáctý v noci a je to opravdu živě. Saturday Night Live. A jsou to vlastně srandy, komedy, scénky a takovýhle. A jednou, kdysi dávno, tam byla scénka, kdy vždycky nějaký člověk je ve výtahu a přistoupí do toho výtahu nějaký slavný zpěvák. Jednou to byl Paul McCartney a jednou to byl Sting.
No a teď oni jako jedou v tom vejtahu a tenhle ten člověk, který se najednou takhle koukne a vidí, že je to Sting, začne zpívat. Roxanne! A víš, a ten Sting jenom takhle jako prostě, jako prostě. Chce vyskočit. Přesně tak. A víš, když to byl Paul Simon, tak to bylo jako a bridge over the... Teď vlastně oni chtějí vlastně říct to hrozný, jak se najednou se staneš tak populárním, že posloucháš svoji hudbu ve vejtahu. Elevator music. Víš, něco, co prostě je šílený od vás, najednou jako, aby si se uklidnil, je v elevator music. To je ale takže pustíme to ještě jednou? Anebo? Pusto klidně ještě jednou. A ty do toho, budeme do toho kecat. Tak. Tak on mluví na to, jako... Ale to je hlas přes kopíra, jasně. To je teda přes šmirdy. Ten rytmus je fantastický, hele. Jak je to nahraný? To se chtěl jsem si. Na konci té nahrávky. Jo, přijde. Ivan McGregor zpívá. Jasně. Pak začnou zpívat všichni přes sebe. A ještě bicí do toho hrdou. Jasně. To je tak všechno je tam postižené. To je tak těžký udělat jako technicky takovou ten hrávku, jo. Smíchat se a hlavně technicky je těžký udělat, ale aby to furt znělo tak, jako, že je to jako mimochodem. No. Víš, jako, že to vlastně... Jako, samozřejmost. No. Samozřejmost.